Jak se máš a na čem momentálně pracuješ? Já se mám dobře, protože jinak by to, je vidět. Jinak by to nemělo cenu. A pracuju, člověče. Teď mi vyšlo 6. vydání mýho bestselleru Škola psychotroniky, kterého se prodalo 120 000 kusů. A první jsem vydal v roce 2004 jako paperback. A já sám jsem to prodal 30 000, takže to byla tehdy hranice bestselleru, dneska je to 10 000. A teď pracuju na nový knižce S kým a kde žít, to by mohlo být pro tebe zajímavé. To bych potřeboval. Protože Česko vzniklo v roce koně, stejně jako Rakousko, Slovensko, Německo, Anglie, Irsko, Francie. No ale kůň je můj sluha, takže to není až tak úplně ideální spojení. Pro mě je dobrý buvol třeba, to je Španělsko třeba, že jo. Nebo had, to je Kambodža, to jsem si našel ráj na zemi. No tak jsem o tom napsal knížku, proč mají lidi problémy ve vztazích. A když se to přesto budou se tím řídit, tak by mohli eliminovat ty negativní dopady na vztahy. Kdy vyjde ta kniha? Já jsem teď měl dovolenou 3 týdny a počítal jsem, že ji dopíšu, dopsal jsem kulový, dopsal jsem právě jinou, která vyjde už teď na jaře a tohle jsem si myslel, že vyjde na jaře, že vyjde na podzim před Vánocema. Ty jsi těch knih vydal docela hodně, jakou bys si vypíchnul v tuto chvíli? Před 2 lety vyšla kniha Osud, ve které jsem chtěl lidem říct a dokázat, že ne všechno je osud a plno lidí, když má problém, tak řeknou, to byl osud, mávnou nad tím a jedou dál, ale dělají opakující se chyby. Že? Takže já tvrdím, že osud to není vždycky. Vydal jsem k tomu i karty a každý si může ten osud sám vyložit nebo spočítat. A k tomu jsem vydal teďko nově před Vánoci karty vykládací, kterých je 13. A z těch 13 karet je jenom několik těch osudových. To je trojka, když vyjde, tak to je osud někoho jiného, do našeho života zasáhl někdo jiný. Pak 4, osud naší matky, babičky, ženského rodu. Osud 5, to je otec, děda, praděda, mužský princip. Osud našeho dítěte, ten někdy si nás může vybrat i naše dítě. To je 7, 8 je osud partnera. No a potom konečně ta poslední osudová karta je 12, takže když vyjde 12, tak to byl prostě náš osud a nedalo se s tím nic dělat. Ale to bych řekl, že bude tak 30% toho, co se nám kdy přihodilo. Děláš ještě soukromý konzultace, anebo už na to nemáš čas? No, mám na to čas, protože já jsem napsal knihu, jak se dožít 140 let a tam jsem popsal všechny svoje zkušenosti za 25 let s alternativní léčbou, protože víme, že si věda ze všem rady neví. No tak pro ty, kteří chtějí zkusit něco jiného, nebo spíš jako prevenci, tak jsem napsal tuhle knihu. No a na základě té knihy samozřejmě mám zhruba 100 klientů měsíčně, což je přímý sazbě 100 000 měsíčně, což není úplně zanedbatelná položka, že jo. Přímým důchodu 8,5 tisíce. Kde momentálně sídlíš, kde tě lidi můžou navštívit? Tak já mám kancelář v naší prodejně Vitaminu, Štítného 29 na Žižkově, tady kousek. A jinak bydlím v Motole a stavím mě nový dům řadovej na kraji Prahy. Jezdíš po republice? Jezdím a zrovna zítra jedu do tvýho oblíbeného Brna. Takže zítra v pátek vlastně, takže sobotu neděli budu v Brně 2 dny. Tam mám přednášku a tam budu předvádět svůj um. Jaký je tvůj nejnovější poznatek, k čemu jsi došel, k nějakému zásadnímu zjištění, případně nějaká veselá historka z praxe? No přišel jsem na to, co říká jeden psycholog, že lidi se naučili mluvit proto, aby si začali lhát a že všichni lžou. Ale i sobě to je to nejhorší, takže jsem přišel na to a učím to při přednáškách lidi snadno rozkodovávat. Jo? Třeba, jaký tě napadne číslo 0 až 10? 7. No tak já jsem se ptal, na kolik procent chceš trvalý vztah, tak jenom na 70%. Můžeš ho mít, až budeš chtít na 100, že jo? Tak to je docela pokrok, protože ještě před rokem jsem ho chtěl tak na 10. Že? No, tak je to pokrok samozřejmě a nemůžeme mít něco, co nevíme nebo co nechceme. A pak můj další obrovský vynález a příčina vlastně všech problémů lidí, nejenom v Česku, je další můj test. Jaký tě napadne číslo, když se ptám na tebe? 3. Já jsem se ptal, jako kolika letý se cítíš být, případně chováš, ale to není tvoje chyba, to je chyba rodičů.
Takže já doporučuji všem, aby tenhle test dali rodičům. Pro jistotu si tu otázku napsali na papír. Mámo, táto, na nevědomé úrovni se vás ptám, jako kolika letého mě vidíte, nebo kolika letou mě vidíte. No a pak jim dá tu moji otázku, hele, tady mámo, něco řeším, jaký tě napadne číslo, když se ptám na sebe. Až řekne to číslo, tak jim vynadat, že teda je neviděli jako dospělí, to se týká 80% lidí v Česku. No a potom nevíme, co chceme, potom si jenom říkáme, že chceme vztah, jenom si říkáme, že chceme peníze, jenom si říkáme, že chceme pracovat, ale ve skutečnosti si chceme jenom hrát a tak to v Česku vypadá, všichni si hrajou.